Ne, ale tak zatím to není tak akutní asi, co? No snad ne. Tak uvidíme za pár týdnů, za pár měsíců, co? Jak se ta situace vyvine. No jo, no tak to říkáme všichni a všichni budeme čekat. A prosím vás, jaký máte vy koncepty, to jsme vždycky probírali, když tady jako dá se předpokládat, že jednoho dne přestanete chytat v té bráně, že jo? Může to být nebo 15, mi někdo donutí přestat chytat v té bráně. No ne, ale takže vy jste, vás to vlastně nenapadlo se zasmát jako ani někomu někde v okolí? No já jsem byla takový tichý člověk, že ne, no. Já jsem vždycky byla strašně ráda sama, i teď jsem strašně ráda sama. Jo. Já vůbec nevím, proč jsem jako pozvání jako no, tak v tom já vám nepomůžu, jako, ale já jsem rád s váma. Vy to asi nevíte, já jsem vás dvakrát odmítla. Jo. No, tak jako diplomaticky, že jako jo. Jsem busy. To se může změnit teď ten rozhovor. Tak už abych šla teda. Ne, ne, to ne. A co jste v sobě měla, jako co vám v tom bránilo? No, tak neberte to osobně. Ne, ne. Vždycky, když někdo řekne, a pak jde urážka vždycky. Ne, já prostě jako na takovéhle věci nejsem, ne, na takovéhle show, ne. To je kravina, já taky vlastně ne. Jste takhle s nohou no, vysunutou. Tak, počkejte, ne, takhle se dívejte tamhle do rohu. Tak já vám něco řeknu prvně. Jsme velice vysoko tady, jo. Já už jsem spadl jednou z jeviště na držku. Stalo se to, když jsem jel do Bratislavy. Nerad bych měl spojený Londýn s nějakou takovouhle událostí, že by říkali, viděl Krause v Londýně a znamená to vlastně pát. Čili opatrně podívejte tamhle, jak je průsmyk úzkej. Takže můžeme, ale jenom berte zřetel na to, že bych nechtěl spadnout dolů, i když vy byste řekla, měl si cvičit. No, ale pak mě zaujalo ještě, že vy máte dceru, která prý umí perfektně česky. Ano, umí perfektně. A jak jste toho dosáhla, když ona musí žít většinu času tady, ne? Tak já jsem na ní mluvila jenom česky, když byla malinká, měla trošku tendenci asi ve 3 letech mi odpovídat v angličtině, ale já jsem prostě nevnímala jenom češtinu, no a jí to došlo rychle, tak jenom česky. Ale hlavně no, ale bude stresovaná s tou češtinou možná. No, to nevím, no já doufám, že ne. No, doufat můžete. Ale mě hodně pomohla babička. Babička? No, protože ona s námi žila Jo, a jezdila se? Asi 12 let. Ne, ona tady žila. Uh-huh. A moje maminka prostě mluví. Jo, takže to je dobrá průprava. No. Já jsem jí takhle volala před tím vaším show, jako aby mě trošku rozmluvila, protože pro mě to není úplně jednoduchý. A to jsi udělala pěkně. No, jenom, že ona mě nepustila ke slovu. No ale vy do Čech jezdíte občas, ne? Jezdím, no. Vedete tam kurzy nějaký, jsem koukal, nebo něco? No já tam organizuju svoje mezinárodní baletní kurzy už 14 let. 14 let? Už 14 let. No a tam se může přihlásit jako někdo takhle? No, tam samozřejmě o 16 let se můžete přijít. No, čili tam už bych mohl. Já se na vás budu těšit, no. Ne, a to je jenom pro ženy nebo i pro muže? To i pro muže, je samozřejmě, pro muže? No. My tam učíme pas de deux, to, co jsme vlastně teďka spolu tančili. No tak já dokonce můžu přijít, že už něco máme hotové. Že už nejste začáteční. No a dostanu nějaký certifikát pak, že jsem to dělal s Dariou Kliment? No můžete, ano. Já vám udělám speciální. No já bych chtěl mít potvrzení, že jsem prošel kurzem mezinárodním certifikovaným. Dobře, zařídím. Darie Kliment a to v oboru arabesky, pas de deux a... Proč mi říkáte Kliment? Klimentové. Ano, děkuji. Ježišmarja, tak... Ty, já myslím, že vypadám jako žena. No vy vypadáte jako žena. Ale tak já v tom mám trošku čurbes, protože někteří dneska to chtějí zkracovat, když žijou v zahraničí. A tak jako proč? Já nechám nevím, proč? Já taky nevím. Já jsem prostě Daria Klimentová a umřu Daria Klimentová. Ne, to já jsem Honza Kraus všude. No. Ne, ale tak jako to se omlouvám samozřejmě. No, ale čili na ten kurz se může přihlásit kdokoliv, projde takovým školením. No, kdokoliv ne, samozřejmě, jako děti z ulice ne, musí být jakože z profesionální baletní školy, vy byste prostě ne, jako nemohl. Vy se na mě tak koukáte.
Jak se usmíváte při té krutosti, to je... To je jako obdivuhodný. No, vy jste samozřejmě nemo. Tak já jsem upřímná, já nerada lžu. Ne, já prostě jdu na rovinu. No dobře, a jak byste hledala ty fleky a tu dobu, jako kdy, kde bejt? Jak to myslí, jako ty fleky, jako ty místa, místa, kde no. by mohla být? No. Na správném místě ve správnou dobu. A můžu být na správném místě blbou dobu, anebo ve správnou dobu na blbý místě. No, přesně no. tak, ale tak to někdo neovlivní, že jo? To je prostě to no já štěstí. Vím, ale jak vy jste to teda dělala, že jste trefovala ty fleky ve správnou dobu? Já nevím, tak já jsem šla vlastně do Národního divadla, no. když mi bylo 18 let a tam vyměňovali šéfy a nový šéf byl Vlastimil Harapés a já měla štěstí, že jsem se mu líbila, tak mě dal hned solovou smlouvu. A když máte tu smlouvu, tak máte ty role, máte na čem pracovat a tím to. Se zlepšujete a je to. On teď byl ve volbách, myslím, že mu to nedopadlo nějak. Asi se nelíbil zas tak jako, ale no jo, tak dobře, no a to... A tak to šlo vlastně dál a dál. No a tak vy jste se mu líbila, tak vám dal smlouvu a teď, když ta baletka bude nadaná, nebude se líbit tomu šéfovi nebo něco, tak... No tak nemá ty role a nemá na čem no pracovat. No to, co nemá, to vím, jako, ale... Ne, ale teď budu hledat teda jiný flek v jinou dobu, že jo? No ano, přesně no, tak. No a tak jako třeba v no, Česku... Ale... Třeba Británie má tradičně poměrně kvalitní televizní produkci. Určitě asi nejkvalitnější z evropských televizí. Desítky let. Čím to je? Great Britain has a reputation, and in fact, we really can say it's a fact. Great Britain really has an incredible production in television. Why do you think that comes from? Why, what's the base? It's the BBC. Yeah. Well, I think you said the BBC. The BBC is the beginnings of everything. Mm-hmm. We have a great theatrical tradition. We have strongest theatre, mm-hmm. probably in the world, and from that is where. The actors come from and the directors, and that manifests itself in television or film. We've always been better at television than film, and we're a relatively small country when you compare us to the United States, and we've been very successful considering we are a small country. But I think it's a theatrical tradition is where it all stems from. Yeah. Nepište si, ale poradka. Já si začal, že píšete domů teďko. Že tady sedíte vedle Sira Alana. Naprosto. Tak Sir Alan Parker vlastně považuje to, co jste vlastně načrtli, tomu dává za vinu, alebo spíš to vlastně hledá v historii, že ta divadelná tradícia, ktorú Veľká Británia má, vlastne produkuje kvantum hercov a režisérov, ktorí vlastne majú všetky tie dovednosti, skills. Ja vám to tak. Môžu dávať. Dovednosti na to, aby vlastne sa mohli realizovať potom ďalej. Takže on si dokonca myslí, že televízia v Británii vždy bola silnejšia ako britský film, takže... You know, when I was a young director, my great hero was Miloš Forman, and so the most fantastic director, without doubt. And when I won my very first award in America, they asked who would I like to present it, and I said Miloš, and that was the biggest thrill of my life. For your hero to give you an award, you know. So, but to answer your question, maybe I just translate and then. Okay. He has problem with memory. Yeah. I wanted to enjoy my. Já příště vezmu někoho, kdo má větší hard disk. No. Se chtěl užít 3 sekundy mojej slávy. Takže teď do češtiny. Sir Alan Parker. A takhle, Sir Alan Parker. Do slovenštiny teda. No, pojďme, to zvládneme. Případně pustíme titulky potom ještě, že jo. Takže Sir Alan Parker považuje za největšího svého filmového hrdinu Miloša Formana. A on vlastně, aj keď mu byla vlastně odovzdávaná jeho prvá cena, tak pýtali se ho, od koho chcete, abyste ho dostal. On povedal Miloš Forman. Ano.
to celkem je pro nás lichotivá odpověď. It's quite a flattering answer. Ale někde jsem četl, že... A teď jste dělal Star Wars, ne? Teď jsem dělal Star Wars, no. Teď jsem se snažil napravit Star Wars. Jo? A byl tam nějaký čurbes nebo co? Jo, byl tam velký, no, velký. Jo. On se o tom moc nechce mluvit, ale byl, no. Teďko, co chlapi třeba? Tak... Já na chlapi nejsem, jako. Já myslím, když s nima děláte nějaký scény, že jo? No. Tak s některýma hercema je to snažší, s některýma horší, že jo, ono je, no, jasně, vždycky no. Jsou takový ty legendy, že čím větší hvězda, tím skromnější. Ne. To jsou legendy. To jsou legendy, samozřejmě. Já vím sám, jak jsem skromňoučkej. jsou velký hvězdy, které jsou skromný, a jsou velký hvězdy, které prostě jsou neskromný. Jsou neskromný, no, že jo, samozřejmě. Takovej neskromný jako problematický. Bruce Willis. Jo. Vás asi zklamu. Teď jsem vás zklamal. Tady hned vzdych. Nechce dělat nic. Nechce? Nechce. To by bylo něco pro Dariu támhle. Nechce cvičit. Nechce cvičit, ne. Prosím. Já věřím. To je jasný. By tančil, hele. Bruce. Jo. Ale pak jsou hvězdy, které jsou... A on jako línej, promiňte, on jako línej? No, já bych řekl, že už je znuděný tím filmem. Znuděný. Prostě přijde na plac, prostě nikoho nepozdraví, řekne vám, já mám běžet odtaď tam, prostě 20 metrů, ne, to já nepoběžím, to ať běží někdo jiný, to ať běží double. Jo. Když má něco udělat, nějakou reakci, ať to udělá double za mě, no. Čili on se tam vlastně jenom takže přijde takhle. Takže on se jako... jenom přijde a tváří se. Tváří. Teď jsem vás asi zklamal některý, ale no to tak je, bohužel. No, ale to vůbec je s těma dublama. Některý herci mají hrozně ambici to dělat sami a některý vůbec ne, že jo? No, jasně, no. Tak to bývá. Ale oni vám to dneska nedovolejí u slavného herce. Bohužel. Bohužel, dobře, to je dobře, protože některý právě si myslí, že jsou jako superoví sportovci a že to udělají sami a ono to vypadá hrozně debilně, že jo, když to dělají oni, když nic neumějí, že jo, takže někdy je lepší použít dubla, ale vzhledem k tomu, že teď všichni jsou úplně, a hlavně tady v Anglii, jsou všichni šílený bezpečností, takže herec nemůže ani pomalu běhat prostě ze schodu, jo. Když má běžet ze schodu, tak já mě prosím, abych třikrát zkontroloval ty schody, jestli jsou to dobrý schody. Říkám, dobrý, co já vidím na schodech. No jestli tady může běžet, jestli si nezvrkne kotník. Jestli ty vejšky mezi nima jsou stejný. Tak, přesně tak, jsou tři schody, jestli by tam nemělo být zábradlí prostě. To je někdy je to absurdita, jo, ale prostě no, opravdu to tak funguje. Jako, je to taky proto, že kdyby se mu něco stalo, tak je to katastrofa, jasný, jako škoda zdravotní, finanční. Finanční a hlavně jsou právě, bohužel jsou herci, který ještě se soudějí s těma studiama, jo, kvůli tomu, že si vyvrkne kotník, on běží, vyvrkne si kotník a on se soudí se s tím studiem nebo s tím producentem nebo s těma produčníma, kvůli tomu, že si vyvrk kotník, no, tyhle, prostě tak mu řeknu, neumíš chodit, no, tak si vyvrkneš kotník, no. Že jo. Tak vy máte a oni na mě, proč si vyvrk kotník, že jo. No, ale tahle ta vaše česká verze, no, takže si vyvrk nohu, to no, tady se nechytne ne, asi, to ne? Se tady bohužel nechytne, no, tady je to no šílený. A jaký vy dostanete zadání, když se dělá film? Oni řeknou, bude tam rvačka, 5 lidí v hospodě. Ne, já dostanu teď v ty pozici, v které jsem dostanu, já nevím, třeba měsíc před natáčením dostanu scénář, který si přečtu prostě dopodrobna, vypíšu si ty akce, co se budou dělat. A pak mám meetingy s režisérem, někdy i s těma hercema. Já jim nabízím, jak by se to mohlo dělat. Oni si k tomu něco řeknou, prostě, no, pak se to 2-3 měsíce připravuje a pak se teprve začne natáčet. No, jo, takže... Ale třeba když se, byl jste u toho někdy, když se točilo v Česku nebo na Slovensku? No samozřejmě. Proč jste se rozesmál? Ne, já se směju tomu, že prostě, no u nás se to dělá trošku jinak, že jo? Jo. Prostě no, u nás se prostě jde na to, tak pojďte, zítra točíme tuhle scénu, taky natočíme, jo? Tady se to připravuje dlouho dopředu, no. Ale tak u nás se dělají ty filmy menší, tady se dělají ty filmy větší. Já dělám na filmech, které jsou... 100 milionů dolarů a vejš, u nás ty peníze tam nedostanou, no, takže... No dobře, ale když vám řeknou, že se bude třeba dělat scéna vypalování vesnice, tak vy v Česku na Slovensku použijete autentický vesničany. No, zapálí se vesnice a řekne jim, zdrhejte. Jo,
A pak jim řeknete, no, když si vyvrk nohu, když si zdrhá, no. Ne, no to já se s ním vůbec nebavím. Ne, vůbec. Ne, ale tak, a vezmete si tam třeba český nebo slovenský kaskadéry? Jsem do Anglie. Ne, tam, když se točí třeba. Jo, jak, samozřejmě. Jo, no sem asi ne, tady si vezmete britský, ne? Tady jsem vázaný hodně odborama tu jejich asociací, musím si brát Angličany přednostně, jenom když mám nedostatek Angličanů, a nebo když potřebuju dubla za herce a nemůžu najít někoho, kdo je mu tady podobnej, tak napíšu dopis, nemůžu někoho najít a můžu si ho přivolat z kterýkoliv části světa. Ne? A ve Spojených státech je to taky tak? Taky všichni si, ale i v Čechách je to tak, samozřejmě každý si chrání to svoji teritorium, prostě kdyby u nás začali dělat, já nevím, Mongolci, Litevci, tak taky bychom nadávali, že jo, aby tam u nás nedělali. V Čechách, která myslím. Takhle, my nadáváme preventivně ještě než přijdou. No jasně, no samozřejmě. To je jaký správný, že jo, aby jsme je odradili, že jo. No, ale druhá věc je, tak to si hlídají pracovní trh samozřejmě. Jasně, no. No, ale musí mít dostatek na tom trhu, tak to u nás je trošku problém. Je u nás dostatek kaskadérů? No, myslím v Česku. V Česku dostatek je, ale ne dobrý, bych řekl. Jo. Čím jsou slabší? Ale ono je to i tady, jako tady je 500 kaskadérů, u nás je 100 kaskadérů, dejme tomu v Čechách, tady je 500 kaskadérů, ale z těch 100 u nás bych řekl, že je nějakých 15 dobrých, jo, pak ten zbytek je jako i průměrný. Tady je jich z 500, já nevím, 50 dobrých, opravdu dobrých, který bych rád použil, ale prostě jsou roztrkaný na různých filmech, takže dostanu 2-3 dobrý a zbytek musím doplnit nějakýma normálními. No a takhle to bejvá, to pak bejvá v těch pamětních knihách, že ten člověk se tomu smál, nezjistil, čemu se smál. Jasně, jo, jasně. Že prošvih životní příležitost. No. A jezdíte do Čech nebo na Slovensko? Jezdím do Čech, no, do Čech. Jako domů? Domů jezdí, já jsem Čech, já jsem tady přechodně, že jo, samozřejmě, to vidíte. Já jako mám rád Čechy a považuji se pořád a budu vždycky za Čecha. A jako ale rodinu tady stejská. Máte? Nemám, v Čechách mám. V Čechách. No. Jo, čili vy to máte takhle, jo. A kolik času tady tak trávíte? Dostanu se do Čech tak dvakrát, třikrát za rok. Na Vánoce tak to je těch 14 dní. Pak když mám mezi filmama pauzu třeba někdy, tak týden 14 dní a pak už ne. Jo, tak to máte jenom jo, tak jako já to mám, na připomínku. Ne, já jenom přijedu, pozdravím a zase jedu zpátky. No. Jo, no tak to je hezký, no. A mně nic jiného nezbývá, že ty filmy se dělají 8-10 měsíců, že jo, já nemůžu, když jsem uprostřed natáčení. A teďko, ještě to Star Wars, tím jsme začali, co se tam dělo? Já vám to nemůžu ani říct prostě. No tak jako. To mě mrzí. Tak, dobře. Náznakově. Ten film dotočili v prosinci loňského roku. No. Zjistili, že jim chybějí určitý části scén, něco jim tam nesedělo, takže přišli, sestavili takový záchranný tým, do kterého mě povolali a přetáčeli jsme určitý scény a určitý scény jsme nahradili. Uvidíte to někdy v půlce prosince, to půjde do kin. A co, proč se to stalo? Nebo kdo to zmrzkal? Jako? No. No takhle, byly to vesměs scény s kaskadérama? Nebyly, ale byly to taky scény s kaskadérama. Taky, hodně jo. Scény s hodně, kaskadérama. Aha. A i herecky to, některé herecké scény museli vyměnit. Takže, no, tak jsme to za 2 měsíce opravili, no, doufejme. A vy sám taky hrajete někdy, ne? My tady máme, myslím, fotky nějaké. No, já se snažím nehrát, ale když jsem něco ještě občas dělal, no. No, nebo vlastně díky tomu, že jste u toho filmu, tak máte příležitost, že jo, tam dostat nějakou menší roli, ne? Ne, to když jsem dělal kaskadéra, když už teď dělám koordinátora, tak se před kameru nedostanu vůbec, jako ne, vůbec. Já ale dřív teda, dřív, když jsem dělal kaskadéra, tak samozřejmě... To jste vy? To jsem já, no. Saving Private Ryan, Zachraňte vojna Ryana. Jo, tohle je z nějaký... Jo, to je World War Z, Světová válka Z, od Breda Pitta. Já jsem si tohle jednou udělal zombie. Opravdu. Jo, já moc krát, ale... No, tak... nějaký film, taky zrovna o zombích, jo. Jo, koukám. Tam... No, to vidíte, ne, to už jsou ohlodaný mrtvoly, no. Jo, vy k tomu máte takový už pragmatický přístup. No, já se tomu směju, to vidíte. No a máte nějakého takového z těch hvězd oblíbeného herce nebo herečku, kromě teda ty Angeliny?
Dobře, řeknu, z herců se občas setkávám s Clivem Ownem, který hrál v Sin City. Když přijede do Prahy nebo když natáčel v Praze, tak jsme chodili na večeře skoro každý týden. A vyloženě jako koho mám rád, Tom Hanks. Jo. Strašně skromný člověk, fantastický. Potkal jsem ho na Zachraňte Vojna Ryana a teď jsem s ním dělal Inferno, ten třetí díl Šifra mistra Leonarda. Strašně skromný, prostě cokoliv jsem mu řekl, tak udělal. Prostě dělali jsme nějakou scénu podvodní, to uvidíte. Voda pod vodou v bazénu, závěrečná scéna, kdy se tam pere, jo, a on jenom pořád říkal, jako udělal jsem to dobře, Hlouši, udělal jsem to dobře, hlavně jestli jsem to udělal dobře, abych vypadal dobře. A já, no, vypadal se výborně. A opravdu se snažil, jo, to vidíte na tom člověkovi, že to chce dělat, že ho to baví prostě a že ho to naplňuje. Jo, pak já mu říkám, hele, můžeš jít z vody, máš teď půl hodiny čas. A on mi říká, hele, Hlouši, můžu tady zůstat, já se jenom budu koukat prostě. A, no tak běž tady za roh prostě, aby tě ta kamera neviděla. On, jo, jo, jo. A stojí tam opravdu skromně, čekáš na něj, přijde ta řada. Tak vám vyhovuje někdo do vás takhle jako poslouchá na slovo? No jasně, ne. Ne, tak kvůli tomu to dělám, že jo, protože mě poslouchá no. Jakovýhle hvězdy, kdo může říct, hele, běž tamhle, no, nebo udělej kotrmelec, Angelino, dělej kotrmelec. No, tak Charlie, hop, jo. No, tak.